Vítejte u informačního videa, které vytvořil portál typpůjčky.cz. Na našem webu půjčky zkoušíme, recenzujeme a přinášíme s nimi zkušenosti. Jsme experty ve světě půjček. A co vám v dnešním videu přiblížíme tentokrát? Nebankovní půjčky. Nebankovních půjček je dnes celá řada, je třeba je tedy vybírat velmi pečlivě. U nebankovních půjček sledujte vždy výši úvěru, dobu splatnosti a RPSN. Tyto tři atributy jsou často velmi vypovídající, ale nezapomeňte i na historii společnosti, recenze, zkušenosti ostatních uživatelů, což jsou věci, které se na portálu typpůjčky.cz dozvíte. Také doporučujeme nepřeceňovat se. Jestliže víte, že nemáte šanci půjčku splácet, tak se ji buď vyhněte, nebo si snižte výši měsíční splátky tak, aby to pro vás bylo zvládnutelné. Proč si vybrat nebankovní úvěry a půjčky? Možná se dostanete do situace, kdy potřebujete půjčit a banka vás například odmítla nebo nechcete čekat na dlouhé schvalování. Nebankovní půjčka či úvěr je v takovém případě ideální službou. Na rozdíl od bankovních společností nemusíte mít většinou ručitele, nemusíte dokládat příjem, někdy společnosti ani nenahlíží do registru dlužníků. U nebankovních úvěrů také neplatíte žádné poplatky za vedení i za zřízení, většinou se vás ani neptají, na co peníze využijete a díky moderním technologiím dnes můžete o půjčku zažádat i online. Ověřené nebankovní půjčky. Chcete si půjčit od prověřené společnosti? Tak nabízíme výběr několika nebankovních půjček, které jsme otestovali, zeptali se několika zákazníků na jejich postřehy a sledovali i samotné společnosti, jenž konkrétní nebankovní půjčku poskytují. Zjistili jsme dokonce i jejich míru schvalovatelnosti, která vám přiblíží procentuální šanci na kladné vyřízení žádosti. Často aktualizovaný seznam námi vybraných půjček naleznete na typpůjčky.cz. Děkujeme za pozornost. typpůjčky.cz, váš spolehlivý průvodce světem půjček.